Zdárek pár klíčky, tady je Petráček a konečně mám zase pro vás takovou velmi zajímavou novinku, určitě to všichni oceníte. Už zase přicházejí updaty Clash of Clans na Clash of Clans samozřejmě, to dává logiku. A co nám tady ten update přinesl, samozřejmě zase sneaky peeky budou a tento první update sneak peek přinesl Dragon nebo Drak level 5, už to můžeme upgradenout od toho level 10. Dragon level 5, tady už vidíte jeho podobiznu, jak by měla celkově vypadat. No a pak jsou tam ještě takový menší zajímavý sneaky peeky, dejme tomu jako, že to patří do toho. Je to samozřejmě nové tlačítko, když budete chtít trénovat armádu, je vlastně pod tlačítkem, kde je Clan Wars, abyste nemuseli hledat baráky, tak už to najdete přímo tam. A celková úprava toho trénování je právě už v samotném, v tom trénování. Je tam prostě změněna celá grafika toho trénování, uvidíte sami, prostě screen je úplně jiný. A je to naprosto super, je to oddělený samozřejmě záložkami, takže můžeme rovnou rychle přeskakovat sem tam, pokud něco chceme doplnit, budeme vědět, že to třeba už se trénuje nebo netrénuje, je to zkrátka prostě vylepšení a vypadá to úplně mnohem hezky. Pak tu máme ještě jednu zajímavou věc, možná to některý překvapí, možná ne, každopádně zase létací útoky budou horší, přibude druhý air sweeper, už budou tedy dva air sweepery v jedný base, takže to bude celkově tak nějak horší, ale i tak určitě se bude nějak dát poradit, určitě se ještě na to kouknu sám, jak mi to půjde a když tak řeknu ještě na to nějaký tutoriál. No a co si myslíte o tady tom updateu vy, nebo spíš o tom prvním sneaky peeku, nevím jak to mám vyskloňovat, sakryš. Mi napište určitě o komentáře, protože je to zajímavý. Určitě ocení ti, kteří už mají tam 10 docela maxing, jo. Dragon level 5, takže to už je přece trošičku zase o něco větší. Air Sweeper tady přibude další, no a celkové upravení toho baráku, co se týče trénování. Samozřejmě tady vidíte i když jde útok, vidíte takový ten spodní bar, kde máte armádu, je to celkově taky změněný, prostě lepší grafika a myslím, že je to super, uvidíme, co nás bude čekat v dalších sneaky peekách, vůbec tedy nevím, co tam bude a nechme se překvapit a to by bylo na úvod všechno, doufám, že se vám video líbilo a u dalšího sneak peeku se uvidíme, co nevidíte, takže Petráček se s váma loučí a říká zdárek Parik!